Série předkola play-off mezi VHK Robe Vsetín a Slovanem Ústí nad Labem je u konce. Bitva o čtvrtfinále se hrála na 3 vítězné zápasy, ale souboj dvou celků z opačných konců republiky zaznamenal duely 4. Nejprve Vsetín porazil Slovan 2-1 na nájezdy. Druhý páteční zápas vyšel lépe pro ústecké Lvy, kteří vyhráli 2-1 a na led Slovanu se jel za stavu 1-1 na zápasy. Tam Valaši zvládli obě bitvy na výbornou, když v neděli porazili Severočechy 5-2 a včerejší duel zvládli v poměru 4-3. VHK se tak probojoval do čtvrtfinále playoff, kde nastoupí proti nováčkovi z Vrchlabí. Tato série se hraje až na 4 vítězné zápasy a první měření sil tak přijde na řadu v pátek 19. března v Podkrkonoší.